Juž, je to tak, máme docela velký problém. Mně se upřímně o tom nějak nechce moc mluvit, protože to je strašně trapný, ale tady prostě na tom hradě mám hrozně velký problém. Ach jo, hrozně těžko se mi o tom svěřuje, ale kde tady je sakra záchod? Můžete mi někdo říct, kde se tady jako třeba mám vykadit? Tu mám jako kadit do pece nebo tady do hrnce? Tady prostě kámo není záchod. Pochopil bych, že na hradě není počítač, že tady jako nedáš kompl, ale jako řekněte mi sami, kam se mám teďka jako chodit vykálet? Tady prostě nic není, jsou tady pěkný pokoje, paráda, ale nedali tady záchod. Já jako sakra nevím, co mám dělat. Jediný, co mě napadlo, tak je tohle, že ty hromady budu prostě sypat tady do toho příkopu vodního. Jinak já fakt jako nevím, kam mám chodit za záchod. Já vím, že je to detail, ale co mám dělat? Kde je Luigi? Luigi? Já jsem ho asi nechal zase v kleci. Na tomhle hradu zase, ale na druhou stranu jsou strašný pozitiva a to je to, že toho smrada můžu zavírat do klece. Dokonce si můžu vybrat do jaké. Takže konec nějaké zlaté klece. Máme tu pro něj žalář. A ještě aby toho nebylo málo, tak tu máme sekiru, kterou mu usekneme hlavu. Pačko, nechceš mě už pustit, mě se to nelíbí. A proč se ti tam nelíbí, když tamhle máš aj misku na chlemtání vody? No, ale je prázdná, už jsem to všechno sjedla, tak tě prosím. Ach jo, no, dobře, napište mi do komentářů, jestli to byl dobrý nápad opouštět. Já, smrade, jelej, trénink začíná. No, tačko, jaký trénink? Jo, ty si teďka myslíš, že budeme používat tyhle trapný středověký zbraně, jo? No ale já jsem si řekl, že bych vás konečně naučil, jak se pořádně střílí z gany. Co vy na to? To jako fakt? Jupi, konečně se naučím střílet! Hoši, tohle jste ještě neviděli. A ten, kdo kouká celý video až do konce, tak ho čeká maličký překvapení někde v průběhu videa. Takže lidi, si jdeme na to? Jasně, tatko, už se těším, až budu střílet! Dragoši, máme tu tady Fortblox, takže Fortnite a Roblox je Fortblox. Uvidíte ten banger, nic lepšího jste nikdy neviděli. Hoši, trošku mi vadí, že tady nemůžete mít vlastní postavu a můžeme si tady koupit. Luigi, si ty si koup tu holku. No tačko, ale já nemám asi moc těch V-Bucksů, nebo co to je? Wow, to stojí docela dost, 550 Robuxů, abych vypadal jinak. Ach jo. Tačko, já už jsem tady. Paráda, jsme úplně stejný. Hoši, nevšímejte si toho level 18, jo, prostě jsem to chvíli kalil, protože je to mega baví. Jsi mít jinou postavu, takže uděláme to, že půjdeme do item shopu a já si koupím snapy a ty si kup tady tuhle ženskou. No ty ano, chce být ženská. Smrtně, takhle se poznáme. Tak se tu dá dokonce klejmnout nějaká odměna, ale to je mega málo. Takže kupujeme za 550 Robuxů tady nějaký ty V-Bucksy, aby jsme si mohli koupit nějakého najetějšího frajera. A já budu tady tenhle, kupujeme. Teď už jsem krásně danglesovský, mám to krásně v žluté a jsem tenhle modrásek. Tak já jsem taky připravený. Taky už jdeme do akce. Takže lůjte si 3, 2, 1, vyskakujeme. Let's go. Hoši, buďte připravený. Hrali jsme Fortnite jako Fortnite a samozřejmě vás to všechny bavilo, takže když dáte nějaký like, se tak budu rád. Tak, máme tady klasický truhly, už tě vidím, kámo. A budeme rád spolu. No jasně. Musíš vybírat teďka krásně ty věcičky. Trošku se tady samozřejmě i nalutíme. Tak můžeme tady normálně stavět, kámo, klasicky, takže se tady postavíme nějakou barikádu, takže to někdo vylutil. A ty mě se to buglo. Ach jo, počkej, Luigi, si počkej. Já tě nemůžu, kámo, ani zabít, ty jsi vypadl nějak mimo mapu, ty tady nejseš. Ach jo. Chcípni. Tak, já už tady stavím krásnou, ej, na hradbu, sakra. A už tady nepomně nějaký typek, Luigi, si kde seš? Tak já jsem se odpojil. Dobrý, já jsem ho sundal, kámo. A máš to ty jeden hnusáku. A to měl lepší zbraň než já. Ježíš, to je nubák. Revivuju se. Hoši, mě to jde, takže máme první kilo. Tačko, mě se najde za tebou připojit. A všechny napište do komentářů, že Luigi je úplně noob. Počkej. Hej, Luigi, skáčeme úplně na to stejný místo, je ti to jasný. Dobře, tačko. Dobrý, máme tam aspoň jednu truhlu. Hezky se nalutíme. Kamu, já jsem začal, už mám golden zbraň. Tak nice. A ještě k tomu máme tady ty shieldy. Tak já jsem vypadl někde daleko. Počkej, jo, nejdřív si dáme tady ty shieldy. Let's go. Přidalo nám to krásných pád, jo. A teď tu jdeme teda proskoumat. Máme plný shieldy, plný životy. Já jsem spokojený. Hej, Luigi, si jdu za tebou. Proč, kamo? Tady nějaký týpek, vidím ho. Budu ho odkráglovat. Tati, dávej si pozor. Kde seš, ty hnusná hlavo? Tady jsou nějaký věci, kamo. Dělej, pober to všechno na lutice, tak. Každopádně je to skoro jak Fortnite, jo. Každá zbraň má nějakou hodnotu. Tady vpravo dole si můžete všimnout, že tohle je třeba golden. To je úplně mega cená zbraň a ubírá hodně životu. Pak tady máme tenhle samopal, ten je fialovej, to je druhá nejlepší. Mě zabije, kámo. No a potom ty zelený a šedý jsou takový ty základní šity, že jo. Lidi si vyskakují znova. No a prostě naším úkolem je zabít co nejvíc lidí. Musíme tady stavět a spojit se s Luigisem. Ale přistávám tady na tuhle věž. Jestli to bude ještě dneska, kámo. Tati, na mě střílej z vrchu. Já ho tě noknul. Ach jo.
Já bohužel ti nemůžu pomoct, protože jsem se dostal až teďka ke zbrani. Dělej, pozbírej to. Tak, máme tady nějaký dva týpky. A já mám teďka zelenou, úplně základní zbraň, která mi je k ničemu. Tady jsou nějaký hangáry. A sakra, tamhle další týpek. Dva dokonce, oni jsou spolu. A teď mám Golden Colta, kámo. To už začíná vypadat dobře. Samozřejmě snajperky tu máme, které jsou o hodně lepší. Takže mám to ti hledat hlavně odstřelovačko. Jo, třeba takovej Dragunov, kámo, ten je úplně jako, to je zlaťák vyloženě. Oh man, yes, je to sice fialová, ale máme tady odstřelovačku uši, takže jsme totálně ready. Teďka už budeme jenom snajpit ty šašky. Tamhle, vidím ho. Dobrý, první mrtvej. Ty už máš první kilo. Jo, prvního jsme krásně odkráglovali, jdem se podívat, jestli něco má. Yes, no jo, další shieldy. Lékárničku, kámo, ne, počkej, jde po mě týpek. To je chábr nějakej. Dobrý, zabil jsem dalšího týpka. Tati, měli byste nás spolu, ne? Jo, já mám teďka golden sniperku a zlatá brokovnice. Máme všechno nejlepší, kámo. Tak, kluci tamhle za mnou běží a teďka spojíme síly a všechny odkráglujeme. Tak, tamhle nám padají nějaký týpečci. Hoši, vidíte to? Já jsem tady ve vzduchu trefil týpka. Kámo, on ještě ani nepřistál, už jsem ho zabil. Ty zlatý odstřelovačky jsou prostě nejlepší, kámo. Tatko! No konečně, Luigi, jsme spolu. No, to jsem rád. Počkej, nice. Yeah, noknul jsem tady týpka. Jdeme tam dovnitř, kámo. Tati, ty jsi nějaký hr. Odbouchni ho, kámo. Dobrý, noknul jsem ho. Dobrý, to tě umlátím tady tak. Jo, dej mu krumpáčem, kámo. Bacha, zezadu. Ty vole, mě zastřelil nějaký týpek. Mě taky, tati. Hoši, tady si musíte dávat fakt pozor. Tak, Luigi, si letíme, až řeknu, vyskočíme, jo. Dobře, tatko. 3, 2, 1, skáčeme. Možná bychom mohli někam na střechu, jo. A sakra, tam je nějaký týpek. Tak měníme kurz, jo. Hezky let za mnou. Tatko, už přistá. Nice, já mám zlatýho Dragunova a teď jsem noknul nějakýho týpka, ale ještě není mrtvej. Je, byl někde týpeka, jo, on je tady. Co? No, on je normálně v tom křoví snad, tady je, ty vole. Seber si všechny jeho věci, hlavně tady tuhle zlatou zbraň, ta je nejlepší. Dobře. Počkej, tady je dokonce snajperka, hele, vem si tady tu snajperku, Luigi. Tak dobře. A teď si musíme najít nějaký vyvýšený místo, kde budeme odstřelovat, kámo. Bacha, je tady týpek. Kolik máš kilo? Já mám 5, teď bychom se měli konečně dostat někam nahoru, pojď za mnou. Asi jsem připravený. Vem si nějakou lepší zbraň, panebože, ty máš nějakou totální špuntovku. Tati, já nemám náboje. Dobře, když si nemáš náboje, tak jsme v háji, pojď tady, dívej, tady nahoru. Dívej, postavil jsem tady normálně nájezd. Tady budeme snajpit teďka. Krásná odstřelovačská pozice tady pro nás, Luigi. Jsem tady. Tak, tady bychom si mohli takhle postavit nějakou ochranou zítku. Au, ejda. Tak to asi nepomáhá. Hej, Luigi, tady máš zlatýho Dragunova. Vem si ho. Tak, teďka budeme odstřelovat, na tom baráku je týpek. Dobrý. Týpek ani nedoletěl, už bude mrtvej. Tamhle jdou nějaký dva týpci. Omen, tady nějaký frajer. Dobrý, je mrtvej. Já letím jak Pantau se šníčkem. Počkej, co to tady, kámo, je? Tady jsou nějaký úplně dark věci. To si můžu vzít nějaký gravity krystal. Wow, já teďka úplně jumpuju. Tady to normálně snížilo gravitaci. To je hustý. Juhu, Luigi, tohle je super. Tady můžu také jumpovat. Tak už by to asi dojelo. No, nebyste proskoumat teď tady ty baráky, ne? Ej, aj, tamhle vidím nějakého týpka. Zkus ho, Luigi, si sundat, já ho nemůžu na tu dálku takhle trepit. Yes, je noknutej. Yes, máme 14, další mrtvej týpek. Tati, co teďka? Hele, teď se přemístíme tamhle k té farmě, jo? Kolik máš kilů? Tati, já mám 2. Tak to se hodí dobrý střelec, kámo, 14. A sakra, kámo, naproti nám přesně týpek. Bacha, ta zeď dlouho nevydrží. Tati, musíme jinam. Jo, tady už je to profláklý. Tady je truhla ready. Prosím, snajperku, potřebuji snajperku. Oh, yes, konečně, kámo. Tati, co vyvádíš? Ale nic, dobrý, hele, týpek mě chce zabít. Dobrý. Skoro jsem chcípl, kámo. A teďka rychle odsud zdrnout. Nemáme skoro životy, pojď spíš trošku výš, jo. Dobře. Dobrý, hoši, jsem dohýlovaný. Potřebuji se ale zase nalutit, já nemám skoro náboje. Kámo. Já jsem noknul úplně také z dálky týpka. Je tady nějaký frajer, který má odstřelovačku, kámo. Já u tebe nahoře. Ty chcipni, kámo. Dobrý, já ho killnu. Šašku jeden. Ne, oni zabil, Luigi, si se mrtvej. Ach jo. Hele, skáču dolů, ale nevím, jestli tě najdu teďka. Musíš se kam mě rychle dostat. Trošku blbý je, hoši, když vyskakujete, tak nevidíte, kde je ten váš chábr. Ty krávo, přišel jsem normálně tady na jeřábu. Tak. Hej, vidím tě, Luigi, si běžím teda rychle za tebou. Co tady máme, hoši? Yes, nějaký granát. To jsem ještě nikdy používal a potom tady máme klasický shieldy. To si potom dám, ale teďka ještě. Oh, ty vole, já jsem se lekl! Promiň, taťko! Tak už teď vám ukážu, jak se snajpuje, jo? Tady nějaký týpek stojí, čouhá mu hlava, skoro to nejde vidět. Skočím si na truhlu a bom! Vidíš to, jak noknutej? Jenom se teďka umí self-revivnout, sakra. Hej, Luigi, si vyběhni nahoru, je tam týpek nahoře. Dobře, taťko! Normálně ho sundáme. Aha, nazdar, týpečku!
Co jsi smyslel? Bom! Luigi, mám tady pro tebe krásný lootík. Rychle, než to zmizí, ale má tady fakt fajnový věci. Tarvado, díky! Celý si to pozbírej, jsou tam pek golden věcičky, takže se to bude hodit. A musíme jít, jo, musíme se hnout. Mám 17 kilů, což jako není úplně špatný, ale samozřejmě víte, že nejsem profesionál, ještě se to učím. Tati, tady tohle vypadá, že je celý vyloučený. Jo, taky se mi zdá, kámo. O, je tam nějaký týpek, pojď za mnou. Noknutej, mrtvej. Ty krávo, hej, on má tady tuhle ganu, ta je mega dobrá, tady toto. Jež, tady ten samopál je úplně superovej, protože má takhle zaměřovat. Co teďka, tati? Měli bychom se někam jít schovat, tady nemůžeme takhle postávat. Měli bychom jít do centra. Hele, bylo by docela cool vylíst tady na tu věž, že bychom to očekali, ona už je trošku jako zmordovaná. Ajajaj, vidím týpka. Dobrý, noknutej. Zase je ready. Dobrý, zase noknutej. Tati, jde k němu nějaký kámoš. A sakra, on to zničí. Ty krávo, no to mě si střelil, Luigi, pojď za mnou. Já tě půjdu do toho labirintu. Dobře. Chceš ho sundat? Jo, bylo by to asi nejlepší. Kamu, nazdar. Tati, ty to sundal? Jo, normálně jsem ho noknul, šaška, je mrtvej. Tak, náboje. Do bazuky, nějaký rocket ammo. Tyhle, ty jsme totální odstřelovači. Wow, já jsem tam vystřelil, vybuchlo to. Tak na nás nikdo nemá, taťko. Nazdar, jak týpečku, co tam ležíš? Oh shit, Luigi si, přímo naproti nám je týpek. Na nás si, kamaráde, nepřijdeš. Tak já revivuj se, to tady odstřeluju. Už je tohle nejlepší místo, nevím, jestli jde vůbec tady tohle zničit. Oh, na střeše, je tam jeden týpek, vidím ho. Yes, noknutej. Tak tady můžeme jenom snipit. Dobrý, mrtvej další. Takhle získáme hrozně moc smrti. Nejlepší na tom je, že vůbec nikdo neví, že odstřelujeme odsud. Tati, jde někdo na tu věž? Jo, přímo, kámo. Normálně tu věž zničíme. To jako zkoušel šašek. Mamo! No dobrý uši, my jsme tady úplně nezničitelný dvěsa, takže určitě lajkujte, jestli chcete pokračování z tohohle střeleckého tutoriálu.